Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude líčení, o kterých jste si teda hodně psali, a to teda svatební líčení. Jelikož já jsem se teda rozhodla, že se nechám nalíčit vizážistkou, protože tam má samozřejmě lepší produkty, které líp vydržej a jsou prostě kvalitnější než to, co používám já. Takže chci, aby to prostě tak nějak celý ten den a večer vydrželo a nikam se mi to nerozplývalo, nerozmazávalo a tak, takže jsem se rozhodla teda, že se nebudu líčit sama nakonec, i když bych to asi jako zvládla, asi bych něco takového si vyrobila, ale prostě asi by to nemělo takovou výdrž a hlavně chci být teda aspoň v ten jeden den taková jako opečovávaná a taková jako princezna, no, nechat se tak jako opečovávat, zkrášlit, tak si to chci užít aspoň jednou. No, současně jsem improvizovala, aby to mělo trošku jako, no, tohle určitě jako v hlavě mít nebudu, to fakt ne. Takže jen tak jako improvizace. Chtěla jsem právě vytvořit něco, co by se mi třeba pak líbilo. Jestli by se mi tohle to líbilo, chtěla jsem mít nějakou představu, co bych pak jako chtěla. Takže asi něco takovýhleho, v takových jemných tónech. Nic dramatického. A chtěla jsem k tomu právě zkusit i ty umělý řasy, ale do těch asi jako nepůjdu. To jsem jenom teďka zkoušela, jestli to bude ono nebo ne, a úplně se v tom necítím, takže asi ne, jinak asi zbytek jo. Tak pokud teda chcete vidět tohoto líčení, tak můžete koukat dál. Tak já začnu make-upem a dneska použiju tenhle ten od Bourjois, Air Matte. A teď do těch hitsů je to úplně fakt skvělý, fakt je to takový matný. A i když se pak začne trošku lesknout, furt to vypadá dobře. Takže tenhle je fakt super, teďka dále, to v zimě mi teda vůbec nevyhovovalo, to mě to strašně vysušovalo pleť, ale teď je úplně top. Okolí očí teďka zafixuju pudrem od Dermacolu. Teď vykonturuju tady tímhletím bronzerem od Makeup Revolution i Heart Makeup. Teď vezmu paletku tvářenek od Makeup Revolution a použiju tady tu broskvovou barvičku. A rozjasňovač taky od Makeup Revolution. Tak jdeme na oči a já pevně použiju bázi Potoční stíny od Avonu. Tak vezmu si paletku Makeup Revolution od Petry Lavier a použiju tenhle takový hnědavý stín Multitasker. A ten nanesu teda do vnějšího koutku oka a do záhybu. Teď vezmu tady ten třpitivější stín, který se jmenuje Weirdo, a ten dám teda do vnějšího koutku oka. Teď si vezmu teda i takovou kapku tady tý čokoládový hnědý, která se jmenuje Sweet Tooth. Jenom abychom to tam trošičku stmavili ještě.
tu tmavou hnědou nanesu teda i podél dolní řas. A rozmažu ho tím světle hnědým ze začátku. Do vnitřní linky dám bílou tušku. Teď si vezmu paletku od E-Style a tady tenhle ten krásný zlatavý žlutý stín, který se krásně třpití, a ten dám teda přes pohyblý líčko a asi i kousek tady dolů na ten kraj. Vidím, jak to bude vypadat. No, ještě teďček si trošku postříkám fixačním sprayem, aby ta barvička líp vynikla. Tak trošku, aby se to ztratilo mezi sebou. A byl tam trošku přechod a ne nic jako ostrýho. Vezmu se tady ten třpitivý stín. Nevím, co to je zač. Ale je takový nádherně lesklej úplně. Takže ho nanesu úplně do toho nejvnitřnějšího koutku oka. A trošku po to bočí. Tak, podél horní řas použiju černou tušku, jenom takhle fakt úplně lehce k řasám. A zase zpátky Petra vezmu tenhle černý stín a rozblendím s ním trošku tu horní linku, co jsem tam teďka právě nakreslila. No a já dneska zkusím teda i řasy. Nevím, jestli je budu mít na svatbu, protože mi to docela jako vadí na tom oku, takže nevím, jestli si je dám nebo ne. Zkusím, jak to s nima bude vypadat, celkově ten look, a pak se rozhodnu, vidím, jak se v tom budu cítit. Fakt jim, ale spíš se překláním k tomu, že si je jako nedám. No, ale chci to s ním aspoň zkusit teda. No. A zkusím tyhle ty, takový, jako jsou docela přirozený, Demi Black. Tak tyhle zkusím, no. No, zatím jdu teda na obočí, než mi trošku zaschne to lepidlo. A použiju trošku od Catrice, jsem takový zbyteček. Ale mám ho fakt úplně nejradši. Teď nevím, jestli to nemám moc, tady je hrozná tma, jak venku prší, tak já na sebe skoro jako nevidím, i když mě má tady jako dobře osvětlenou, protože jsem to zesvětlila, ale já na sebe skoro nevidím a přijde mi to strašně tmavý. No, no, možná pak s těma řasama to bude lepší. Ještě to zafixuju teda průhledným gelem. No, řasy mi asi ještě schnou, takže použiju teďka něco na rty. Vezmu si tuhle tušku na rty od Essence. Je v odstínu Girl Next Door.
potom trošinku tady ty tekutý rtěnky matný od Farmacy. Tady tohle je od stínu Perfect Rose a toho nanesu fakt jenom jako jen trošičku. No a abych to ještě trošku zesvětlila, tak použiju tenhle lesk od Freedomu. To je takový fakt úplně... A tohle je od stínu Heat. Na svatbu bych chtěla nějakou takovouhle jako nude rtěnku matnou, která samozřejmě nějak neslíbá, aby ho mohla mít a nebyli všichni u toho špinaví. Hlavně teda manžel. No. Tak nějaký takovýhle podobný odstín v matný a aby to teda drželo. Tohle je jenom takový jako, co bych chtěla za odstín. Jdeme teda na ty řasy. Já už jsem si zase dlouho nalepila, tak... Jsem zvědavá. Ne. Těma řasama se mi to nelíbí, na mě je to prostě takový hrozně moc, já jsem řekla, takový na ty přirozenější řasy než jako tuto. Nebo nevím, no. No asi to s tím už dodělám, ať to teda vidím. No jako přijde mi to na mě takový moc dlouhý a takový moc smrkací. Na to nejsem zvyklá, takže nevím, jako asi do těch řas nepůjdu, když tak jako na to koukám. A já je prostě vidím, jak nejsem zvyklá je nosit. Mě to tam hrozně vadí. Jako jsou lehoučky, to si jo, ale já tam prostě vidím, mě to tam vadí. A nechci furt jako celý den před očima vidět řasy, no tak. Ani se mi to s tím jako moc jako nelíbí, no. Taky moc mi to na mě přijde, chtěla bych něco přirozenějšího. No, ještě to dodělám teda řasenkou od Maybelline. Tak jako s těma spodníma řasama už je to trochu lepší, ale furt mi to přijde prostě moc. Nevím, no. Nepřipadám si v tom jako já. No a tohle už je teda celý líčení. Ty stíny bych asi takovýhle nějaký chtěla, tady v těch odstínech, to se mi líbí. I ta vnitřní bílá linka, že to tak jako opticky otevře oko. Rty taky, ale ty řasy asi do nich nepůjdu. Asi zůstanu u svojí víc přirozenosti, než jako tady tohle, no, v tom se úplně necítím. Takže jako je to takový ozvláštěný, ale prostě nejsem to úplně já, takže to asi ne. No, takže jinak asi něco takovýhleho bych jako chtěla vytvořit. Ty oči teda vypadají takhle. No já doufám, že se vám líčení líbilo, že jsem vás třeba inspirovala, co taky třeba použít na svatbu nějaký barvy a tak. Že se třeba podle toho taky nalíčíte nebo necháte nalíčit. No tohle je něco, co prostě by se líbilo mně. Nemusí se to líbit vám, samozřejmě každý má jiný styl, jiný vkus. Je to fakt na každém, co si nechá udělat. No já bych chtěla asi něco takovýhleho, kromě těch řas teda. Já doufám, že se vám teda video líbilo a těším se s váma zase u nějakého dalšího. Mějte se krásně a ahoj!